Ahoj kluci, já vás vítám ve studiu Ondrášovka Cupu tady v Českých Budějovicích a na úvod, jako všichni před vámi, se pěkně nahlas představte a řekněte, za jaký klub tady kopete. Že já jsem Jakub a hraju za Spartu Brno. Celým jménem? Jakub Štuk. Já jsem Zubek Petr a taktéž hraju za Spartu Brno. Super kluci, je vám všechno jasné, můžu to odpočítávat rovnou, tak jdeme. 3, 2, 1, teď. Rozbalit, nahlas přečíst, správně odpovědět. Jaký klub trénuje Václav Bílek? Jihlavu. Je to na Moravě, ale kousek dál od Čech. Zlín. Čekaj, to bude... Na Hané to leží. Olomouc. Správně, rychle dál. Jak se jmenuje německý klub, který má žluté dresy a černými trenýrkami a hraje své zápasy na Vestavském stadionu? Počkat, nebo je to Borussia Dortmund? Správně, stop. Dostanete ještě, počkejte, dostanete doplňující otázky. Kolikátá je momentálně Sigma Olomouc v lize, který trénuje Václav Fílek? To netuším. Včera vyhrála 4-1 ve Zlíně, je třetí. A jací čeští fotbalisté hráli za Borussii Dortmund, slavní? Jan Koller. Ano, a ještě s ním. Rosický. Super kluci, dobrý, ať se daří, mějte se hezky.